Tak první křest tabletu, lépe řečeno z tabletu, protože je doba, jaká je, takže bohužel už nemůžou být ty krásný hmatatelný CDčka, který si můžete nechávat doma. Je knihovna, tak co je vysoké knihovny? Audio knihovna? Audio knihovna. Audio polička nebo něco takového. Ale můžete mít audio šuplíčky ve svých mobilech, ve svých tabletech. Kdekoliv jinde na flashce můžete to poslouchat. Je to škoda, že už to teď většinou bude asi vycházet jenom v této podobě. Ale doba je taková, dívejme se na to prostě optimisticky, že jo? Budou větší a výkonnější počítače, výkonnější telefony, takže ano. Jsme jako v doba tomu přejezd mnoha směrů. No. Přesně tak. Je to tak. Takže už nám nebude vadit, že ten telefon je takový malý, protože tam se vyjde prostě teďka už každý třeba, rok dvakrát víc. Přesně tak, a třeba i Les Přízraku. Ano. A pan Červeňák napsal, říkali jsme 6? 6-7, když jsme jistí. Takže poslouchejte, můžeme pro vás natočit další. A uděláme to strašně rádi. Tak no, jdeme tam, jdeme tě, jak je tam ten Barbarič, co jsme tam rozbírali. Že tam... No, Barbarič, by tak k tomu asi řekl, hlavně u toho moc nepíte, tak jenom mešní vína trošku, že? No, tak jo. No tak, ať teda vám to pořád čte jako doposud. Vám, ať to vydává jako doposud. A děkujeme. Tobě, ať to prostě redaktoruje jako doposud. Ano. A no vám, ať se to líbí jako doposud. A krásně poslouchá. A poslouchá. Takže, křtíme. No to bylo asi to ani nemůžeme polivat, vlastně to nemůžeme. Se nedá ani rozvalit, ale nic. Jak to bude pěvat? Počkat, když máme tedy ušky, jak to bude dělat? Otočíme se zády. Ne, jako na hradě. Pod gumičkou. Pod gumičkou. Tak jako na hradě teda připijeme.